Máme klapka úplně geniální. Můžeme povídat. Tužíme? Klapka. Manželé po 40 letech. Sexu konec. Tak. Helen. Jaký z toho máte zážitek? Já dobrý. Já jsem si to užil. I když teda zlobil. Já musím říci, řekl jsem to tady, pak to asi uvidíte v tom sestřihu, protože doufám, že vám to tam stříhač dá. Já jsem překvapený, fakt jsem hrozně překvapený, zvládli jste to fantasticky. Super práce na to, že jste amatéři, tak parádní věc. Jsem zvědavý, jak s váma budou bojovat ostatní pány, protože tohle to bude dlouhá jakoby akce. Bude soutěž nějaká. Je to soutěž, bude to a soutěž. A jaká je cena? Právě pak bude skvělá první cena je velká swingers party, jo, kterou budeme dělat někdy ke konci příštího roku, takže uvidíme, jak to bude vypadat, ale chtěli bychom i pak dál, že budeme vyměňovat ty páry mezi sebou, budeme vymýšlet nějaký různý bejkány, prostě aby se ty lidi bavili, aby si to užívali. Dneska bylo první natáčení a musím říct, že k dnešnímu dni se nám opravdu přihlásilo už přes 30 párů, takže všichni, kteří nás sledují, koukají, kteří to uvidějí, tak jenom vám chci popřát. Užívejte si to, bavte se, přihlašujte se, budeme si to taky užívat s váma, protože dneska byla velká legrace. Já doufám, že jste se zasmáli. My jsme se bavili hodně. Poslední věc, kterou teda vás poprosím, tady jsou smlouvy, klidně si je v klidu přečtěte, můžete si to podepsat. Je to vlastně o autorských právech a že jste to dělali dobrovolně, dělala jste to dobrovolně.